Ahoj, já jsem Johana, vítám vás u dalšího dílu Sneaker Star. Dneska se podíváme na holandskou značku Feeling Pieces, a to přesně na model Mountain Cut. Barevnou kombinaci hodnotím desítkou, je zde vidět skvělé propojení více odstínů bílé barvy, dále potom bronzové detaily na konci mašlí, které vlastně znázorňují, respektive zastupují v tomto případě tkaničky. Proto hodnotím desítkou, protože si myslím, že to je skvělá kombinace a nemám co vytknout. Materiál hodnotím 10 body. Feeling Pieces se zaměřuje především kvalitními prémiovými kůžemi materiály ve všech možných provedeních. Dále potom je zde skvělá exekuce saténových tkaníček, které jsou vlastně zastoupeny v podobě mašlích. Jak už jsem říkala v předchozím hodnocení, ani zde nemám co strhnout jako žádný bod, takže proto hodnotím desítkou. Komfortu dávám 6 bodů. Feeling Pieces vyplňuje mezeru mezi pouličními a high-endovými modely, avšak není zde použita žádná technologie, která by zaručila pohodlí po celý den vašim nohou, takže proto hodnotím 6. Ceně jsem se rozhodla dát 7 bodů. U nás v Čechách zaplatíte za tento model 6490 Kč, na Slovensku a v jiných krajinách potom 241 euro. Pro nezainteresovaného člověka se to může zdát poněkud vyšší cena, nicméně, jednak už jsem říkala v předchozím hodnocení, jedná se o high-endový model, takže cena je zde zcela adekvátní, avšak hodnotím 7. Na závěr nám vyšly 2 desítky, 1 šestka a 1 sedmička, což když zprůměrujeme, máme číslo 8, což si myslím, že je skvělý výsledek. Jak už jsem říkala na začátku, značka Feeling Pieces je holandská značka, která byla založena v roku 2009, avšak i za tak krátkou dobu si našla své publikum nejen díky svým kolaboracím. To je pro dnešek ode mě všechno a příště se vidíte s Martinem. Tak ahoj.